Čau, čau, já jsem Tomco a já vás zdravím u dnešního streamu a dneska to bude CS-ko. Ano, no zase po týdnu jsem tady zpátky, můžete napsat, jak se máte, co jste dneska dělali a rovnou už to startneme. Two hours later. No, konečně. Tak jdem do teroristů. Jež to se seká. 11 FPS, to je dobrý. O Outlama, no. To, 16 FPS, to je. Ty vole, už jsi to kurva seklo, vole. Na tu jebu už dneska. Ty vole, už se někdo zvoní, vole. Ty vole, nevej počítač. Nice. Tak to beru. Yes. Tak konečně vidíte můj nový počítač. Ano, ano, konečně jsem se na něj viděl, takže mám velkou radost. Taky jste viděl i minulý streamy, který se vůbec nesekaly, hrál jsem CS:GO prostě na 300 FPS, krásný. A teďka vám řeknu, co mám tady za komponenty. Takže začneme caseou. Case je Silentium PC Regnum RG4T. Tady budete mít hnedka fotku. Chlazením, což je Silentium PC Fera 3. Taky budete mít fotku, všude budete mít. Pak procesor je Intel Core i5-8600K. Je to Skylake, takže nejnovější i5. Takže teďka tady máme interní disk, je to CJ Desktop HDD 1 TB. Teďka tady máme SSD disk, což je Kingston A400 120 GB. Ramky jsou HyperX 8 GB, co jsou černý, taky budete mít obrázek všude. Grafická karta je od Nvidia, což je MSI GeForce GTX 150, tí 4 GB. Zdroj tady máme Crozer VS650. A všechno to drží základovka od MSI Intel Z370 A Pro Coffee Lake. A zkrátka toto je můj počítač. Já doufám, že se vám video líbilo, pokud budete chtít, tak můžete napsat do komentářů nějaké otázky, na kolik utáhnu, co FPS, klidně vám rád odpovím. Takže jo, mějte se krásně u dalšího videa nebo streamu, čau. Thank you.